Dobrý den, vítám vás v našem novém studiu a v dnešním vlogu si řekneme něco, jak pečovat o krbová kamna. To znamená, jak čistit sklo, jak vynášet popel a jak zapalovat v krbových kamnech. Divili byste se, kolik lidí se na to ptá a kolik lidí v podstatě neumí zatopit v krbových kamnech. Tak se usaďte, dáme se do toho. Začneme tím, jak správně zatopit v krbových kamnech. Většina lidí zatápí v krbových kamnech tím způsobem, že si postaví pyramidku, pod ní dá podpalovač a zapálí. Je to špatně. Je to špatně z toho důvodu, že aby měli kamna dobrý tah, musí se zahřát komín. Provozní tah komínu je 10 až 12 paskalů. Pokud zapaluje to jen ze spoda, nejdřív se vám spalovací komora celá zakouří, tím pádem se vám usazuje na skle kondenzát. Tím pádem nemáte hezký pohled do toho ohně. Po nějaké době dostane ten komín tah, tím pádem se rozhoří dřevo. Ale trvá to podstatně déle, než když zapalujete oheň takzvaně ze shora. Co to znamená? Dolů si dáte větší kusy dřeva, se dáte menší a menší, nahoru třísky a podpalovač. Tady zapalujete oheň jako svíčku ze shora dolů. Proč je to důležité? Protože ten komín se vám zahřeje v podstatě okamžitě. To znamená, spalovací komora se vám nezakouří a oheň se vám rozhoří mnohem rychleji, než když zapalujete oheň ze spoda. Další nedílnou součástí starosti o krbová kamna je čištění skla. Až máte kvalitní prosklé dřevo, máte dobrý tah komína, čas od času musíte sklo vyčistit. Na to ideálně používejte přípravky, které jsou k tomu určeny. Nikdy nestříkejte přípravek na sklo. Je to z toho důvodu, že vám bude stékat tekutina do provazů, těsnících šňůr chcete-li, ty vám stvrdnou a posléze nemáte ideální tah. A to sklo se vám bude čím dál zakuřovat, protože tam bude falešný vzduch. Takže, jak na to? Vezměte si kuchyňskou utěrku papírovou, na ní nastříkáte čistící prostředek a dáte to na sklo. Přiložíte, necháte působit pár minut. Posléze setřete a sklo máte čisté. Jak se správně starat o popel, nebo lépe řečeno, jak správně vynášet popel. Důrazně doporučuji popel vynášet ve chvíli, když už není žhavý, to znamená je studený. Jsou tady dvě možnosti. Můžete použít lopatičku a smetáček, můžete popel vynést, ideálně na zahradu je to dobré hnojivo, nebo můžete použít vysavač na popel, speciálně určený k tomu, aby komfortně popel vysál, abyste měli co nejméně starostí. Pak jsou tady ještě dva druhy spalovacích komor. Jedna je tzv. Bezroštová, to znamená bez popelníku, a potom s popelníkem s roštem. Tam je to velmi jednoduché. Popelník vám prostě slouží k tomu, abyste komfortně vynesli popel a zlikvidovali. Bezroštová varianta už je trochu složitější, tam doporučuji vysavač, protože tam není popelník. Je to celkem prašná práce, pokud budete používat smetáček a lopatičku. U vysavače je to velmi jednoduché, velmi komfortní, vysejete popel, odcházíte během několika málo minut. Tak, co říct závěrem? V naší nabídce máme produkty, které vám určitě pomůžou s obsluhou kamen. Nejen se zapálením ohně. To znamená, máme tady podpalovač, který je na bázi pelin, velmi dlouho hoří. Jedna špulka vám bude hořet až 12 minut, takže je to velmi komfortní a velmi účinné zapálení ohně. Pak tady máme čistič skla české výroby, taky velmi kvalitní. Dokonce můžu říct, že není na chemické bázi, takže můžete v klidu posléze, co vyčistíte, sklo, papír spálit. A v neposlední řadě máme tady vysavače na popel, jak na baterii, tak na šňůru. Tyto vysavače dokáží nejen vysávat popel, ale dokáží i foukat, takže můžete spalovací komoru velmi precizně vyčistit. V dnešním videu je to opravdu vše. Děkuji vám za pozornost a pokud byste měli ještě další dotazy ohledně péče o krbová kamna, neváhejte se nám ozvat, zavolat, napsat nebo přijďte osobně do ulice Poděbradská 54, Praha 9. Přeji vám hezký den a opět někdy na viděnou.